Ich vermute, politicky vždycky. Je to nevěrně, jako když jsme vystavili, i když, jak koukám, tak ono v podstatě skoro je otevřeno. Na pomé věci sedí náš vzácný host ze Slovenska, spisovatel, emeritní politik a diplomat Josef Banáš. Ano, do Trumpa už jste viděli, slyšeli a byl představen, takže ještě jednou prosím. To, že můžeme být v tomto krásném prostoru, je dáno pravidlem, který má ten Evropský dům, a to, že každou akci musí zaštiťovat nějaký evropský poslanec, europoslanec. A takže my jsme použili s panem europoslancem krásný slovo zaštítník, což je, myslím, docela hezky po smyslu dnes. Takže naším zaštítníkem a hlavním takovým donátorem myšlenek je pan profesor Jan Keller, všichni znáte. To jeho levici, z vašeho pohledu však pravici, vidíte, jak to začíná, je ředitel Institutu Václava Klause, pan doktor Jiří Maliga. No, teď je zase po z vašeho pohledu po pravici pana doktora Vajda, a já teď fakt nevím, jak tu pravici definovat, takže pádně spisovatel Benjamin Kuras, dobrý den. A tedy úplně nejvíc nalevo ode mě a napravo od vás je pan docent Petr Obejšek, dobrý den. A teď už konečně má slovo pan doktor Hampel. Když se podíváte tady na ty řečníky odleva doprava, odprava doleva, nebo jak jinak je budete definovat, tak kromě toho, že snad kromě mě jsou všichni úctyhodní a mají za sebou něco významného, tak všichni jsou takový, že od nich čekáte, že budou v zásadě sympatizovat s tím huntingtonovským pohledem, protože už se tak mnohokrát vyjádřil. Tahle konference původně neměla být takhle jednostranná, ale když jsme se stavili klasický call for paper, schvalovala je vědecká rada, rozhlasili jsme je do několik desítek institucí, vysel na webu a nenašli jsme jednoho jediného řečníka, který by se na to díval z toho multikulturního hlediska a který byl schopen mluvit 15 minut o tom, co je tedy na tom Huntingtonovi špatného nebo jaké lepší paradigma by mělo být. Opravdu jsme takového člověka nenašli. Zdá se, že je jednodušší prohlásit, to jsou fašisti, já to ani nebudu číst, a ve 20 vteřinách se s tím úplně vypořádat. Já otevřeně říkám, jsem z toho docela smutný, raději se tady extra trochu hádal, ale prostě to tak je. Název této konference se ptá, zda opravdu žijeme v době střetu civilizací. Já se obávám, že by nám na to dobře mohli odpovědět lidé, kteří nemají to štěstí, že jsou v téhle bezpečné místnosti, nemají to štěstí, že se narodili v České republice jako ve bezpečné zemi, a mají tu smůlu, že se narodili v Velké Británii, Švédsku, a já nevím, možná Německu, Belgii a další zemi bývalého západu, a kteří mají zároveň tu smůlu, že si nemohou dovolit bydlení v těch luxusních čtvrtích, kde je pořád ještě slušná úroveň bezpečnosti, samozřejmě hrazená primárně zdaním těch lidí, kteří si nemohou dovolit ty čtvrtky bývat. Ti zažívají každý den, jestli dochází k nějakému střetu civilizací nebo ne. Nicméně mi se zdá, že naší povinností je postoupit od téhleté základní reflexe někam výš, protože na té základní úrovni může střet civilizací velmi snadno splynout třeba s běžným nezvládnutím kriminality nebo s nějakým rozpadem sociální struktury. Myslím, že bychom se měli dívat na věci víc analyticky a měli bychom je uchopit tím způsobem nejen tak, že proti sobě stojí různé příběhy, ale dostat se na tu úroveň, kde bude možné mít teze, ty teze porovnávat, verifikovat, falsifikovat, prostě se mi nějak rozumně pracovat. Kdybychom se chtěli spokojit s určitou povrchností, tak bychom se asi i mohli spokojit s tím, že pro Huntingtona mluví to, že alternativní teorie byly vyvráceny, jakože reálný vývoj vyvrátil až do té míry, že v podstatě už nemohou být reálný příšvář. Tím myslím především Fukuyamovu vizi světa,
kde liberální demokracie převládá jako jediná zbývající ideologie a vše se tomu politizuje. Ono, když Fukuyamu čtete, tak jeho pohled na liberální demokracie je takový, mohl by se říct, že to je spíše takový umírněný neomarxismus. Ale o to nejde. Jde o to, že dnes zřetelně vidíme, že islámský svět se vrací ke svým kořenům, vidíme, že Rusko se do určité míry odvrací od modelu západního liberalismu, Čína ani nemluvím, a vidíme, že i na západě ty liberálně demokratické elity mají větší a větší problémy a musí vynakládat větší a větší úsilí a často míru represe, aby udržely svou vládu. Takže můžeme konstatovat, že Francis Fukuyama formoval hypotézu, která je intelektuálně zajímavá, nicméně reálný vývoj šel jindy. Pak je tady druhá alternativní hypotéza, která dosud nebyla tak pregnantně formulována, ale pravidelně na ní narážíme v různých politických projevech a v novinových komentářích. Mě v českém prostředí napadá třeba teď nedávno vydaná práce nebo oceněná práce Erika Tabereho Zapomenutá společnost. Protože to, co on píše o české společnosti, to v zásadě totéž píší jiní lidé v Německu o německé společnosti a jiní lidé v Británii o britské společnosti. A tahle teorie nebo sada hypotéz říká, že západní společnosti si budou skvělé a že se neobjevily žádné sociální, ekonomické, politické a v podstatě ani bezpečnostní problémy, které by stály za zmínku. Přesto si lidé připadají bezmocní, přesto se hromadí nespokojenost, přesto vzniká dojem, že bezpečnost se hroutí, že civilizace je ve stavu kolapsu. A to Taberiho vysvětlení a vysvětlení celé té školy, která dnes převládá na univerzitách a v médiích, je to, že je to otázka nějakého falešného vědomí. To falešné vědomí nejčastěji vzniká tak, že ruská totalitní byrokracie, ruská totalitní mocnost tady cíleně vytváří falešné vědomí, takže lidé mají pocit, že jejich životní úroveň se zhoršuje, že jejich životní šance klesají a tyhle ty všechny věci. Kdybychom tady měli více prostoru, tak já bych se pokusil ukázat, že ta současná teorie ruského zasahování je v zásadě shodná s teorií o čarodějnicích, která byla v Evropě velmi populární, a to i ve vědeckých evropských kruzích. Řekněme od 16. do 18. století. Že ten způsob diskurzu je shodný co do logické struktury, způsobu argumentace, vztahu, jaké se vytváří v té vědecké komunitě, že je to až neuvěřitelně přesně replikováno. Ale to by bylo. Já myslím, že nemusím mluvit jenom o inkvizici, tady je spíš o ten teoretický rámec, jak je rozvíjen. Jo? Ale to je na samostatnou možná konferenci, třeba jednou tak mluvám. Nicméně, to, že Huntingtonovo paradigma je jediné, které zůstalo, to není dostatečné. Pokud se musíme věnovat pořádně, my bychom být schopni se na něj podívat nějak hlouběji. Navíc i když budeme s Huntingtonem hodně sympatizovat, je zřejmé, že se odehrávají ve světě ty věci, které nejsou pokryty jeho teorií. Ne, že by v ní byly rozporu, ale prostě jsou důležité a on se jich nedotýká. Například vyhrocení, o čem já říkám třídní konflikt, a teď je takové populárnější mluvit o konfliktu mezi masami a elitami, ale je pořád o to samé, ve většině zemí západního světa, kde vidíme vyloženě před očima, jak se nám formují ty pozice, jak se zvláště proti té usformované vyšší třídě, jak se formuje opozice, projevuje se to v volbách, projevuje se to všude jinde. Za druhé, absolutně iracionální jednání západních elit, to je nové vyšší třídy. To je taky něco, co Huntington nepočítal a co výrazně formuje náš svět, ve kterém žijeme. A třetí věc, změna způsobu vedení válek. Ono se dalo samozřejmě dlouhodobě čekat, že se budou válečnické strategie a válečnické technologie rozvíjet tak, že bomby budou stále ničivější, rychlejší, přesně naváděné a nevím co všechno. Ale ono kromě toho se stalo to, že války se vedou poněkud jinak, bez ohledu na zbraně. Například, zdá se, že takový puštěč skoro převládajícím způsobem je, pokud si ovládnou cizí stát, takže postupuji tím způsobem, že financuji a řídím různé organizace, NGO, neziskovky a jak se to jmenuje, na území toho státu, skrze se dostanu do školství, do státní správy a jsem schopen během 10-15 let
státní správu toho cizího státu přeměnit na okupační správu, kterou já na dálku ovládám. Toho jsme třeba z dějin neznali, nebo pokud tak okrajově. Jiná věc, řízené migrační proudy. Já s odkazem na Kerry Greenhill připomenu, že od druhé světové války došlo k více než 50 případům, že byl nějaký válečný konflikt bojován tak, že někdo cíleně rozvrátil určité území a ty uprchlíky z toho území nasměroval cíleně na území nepřítele. A ti tam, byť samozřejmě vlastně, že nikdo z nich všichni jsou chudáci, ale dohromady ta masa, tím, že se přesunula, tam způsobila obrovské škody. A ukazuje se, že i poměrně ekonomicky slabá země, tak může zasáhnout ta silného soupeře, pokud je rozhodována. Ale zpět k Huntingtonovi. Je samozřejmě otázka, jak to silné dílo shrnout do pár tezí. Pro mě přišlo, že jsou klíčové čtyři následující. Teze první. Konflikty nebudou probíhat mezi bloky států sdílejících stejnou politickou ideologii, ale mezi bloky států z různých civilizačních okruhů. Nebo primárně takhle. To znamená, že jakkoliv každý sleduje další zájem, vlastní zájem, když přijde na lámání chleba, podaví se civilizační spojenectví. V Evropě komu patří, kdo má s tím společné hodnotové tokeny. Druhá teze. Zatímco v uplynulých státích měly neevropské civilizace tendenci si osvojovat západní technologie a západní hodnoty a s nimi západní styl do určité míry, Huntington mluví o tom, že ta tendence se dramaticky mění. Pokračuje sdílení západních technologií, ale vede toho návrat k původním hodnotovým a životně stylovým kořenům. Třetí teze. Krvavé hranice islámu. Všude, kde se stýkají islámské a islámské populace, propukují ozbrojené konflikty. A čtvrtá teze, určitá tendence neevropských civilizačních okruhů spojovat se proti západu. Takhle, ono samozřejmě těch tezí tam víc, ale mně přišlo, že tyhle čtyři jsou zásadní. Takže pojďme k té první. Jestli opravdu se stalo to, že konflikty probíhají převážně na hranicích civilizací nebo civilizačních okruhů. Já jsem se vzal 36 konfliktů, jak je popisuje americký institut pro strategická studia, pro vojenská strategická studia, a udělal jsem s tím docela jednoduché cvičení. Neřešil jsem detaily každého konfliktu, ale jednoduše strany, ke kterým patří civilizačním okruhům. Zda jsou ze stejného civilizačního okruhu, nebo zda jsou z jiných. Což je takové jednoduché mechanické, máte to za 2 hodiny pod kroplužkou udělané. Vyšlo mi, že 22 konfliktů proběhlo skutečně na hranicích civilizací, jsou to konflikty od roku 2000, a 14 konfliktů uvnitř civilizačních okruhů. Ovšem i v těch konfliktech, které se dějí uvnitř civilizačních okruhů, je většinou výrazné vměšování buď to Spojených států nebo jiné země z jiného civilizačního okruhu. Navíc v těch případech, kdy probíhají konflikty uvnitř civilizací, je to typicky velmi jednoduchá válka o zdroje, o nějaké území, nebo etnický konflikt. Nevím tam o žádném případu, že tam hrály výraznou roli politické ideologie. Snad kromě toho formujícího se konfliktu teď v Jižní Africe, kde ten rasový konflikt je, můžeme zároveň chápat jako konflikt mezi nějakou formou konzervatismu a neomarxismu. Takže zdá se, že v tomto ohledu Huntingtonová teorie obstojí. Druhá teze, zda neevropské civilizace se vracejí ke svým kořenům a nebo zda jdou dále, řekněme, pořád tou cestou ovlivnění západu. Tady je otázka, jak tohleto verifikovat, falsifikovat. Já jsem si řekl, že takovým dosadovým ukazatelem by mohlo být, jak vznikají různá obrovná hnutí. Taková morální hnutí, někdy politicky zastíná, někdy ne, která z nich hlásají návrat ke kořenům a která z nich hlásají něco jako, já nevím, křesťanství, práva žen a podobné věci, která přichází ze západu. A když se na to podíváme z tohoto pohledu, tak se nezdá, že v posledních 10-12 letech ta masová hnutí, která jsou různě ve světě, by byla tak moc protizápadní. Ano, vidíme návrat ke kořenům všude v islámském světě, a to dokonce bez ohledu na to, jestli to jsou Arabové, jestli to Indonésie,
já nevím, že části Indie, Pakistán, v zásadě etnická v tom nehraje roli. Naproti tomu vidíme, pokud je v islámském světě, jeden jediný takové výrazné hnutí mířící opačným směrem, a to je opoziční hnutí v Iránu. Jo, v Perzii, jestli chcete. Když naopak ovšem vidíme, ve střední Africe pokračuje úspěšná křesťanská misie, vidíme výrazné šíření křesťanství v Číně, vidíme šíření korporátních kultur všude možné, takže ono se zdá, že to je spíš tak, že a konec konců vliv protestantismu v Latinské Americe, který roste, což se také chápat jako přizpůsobování se západu. To znamená, že se zdá, že spíše dochází k tomu, že ta ochota být jako západ klesá, v mnoha případech se ty vztahy stabilizují, ale není to tak, že by se prostě indická civilizace začínala výrazně nepodobat evropské a odhazovala věci, které vypadají jako Evropě. Konec konců zřídí se Bollywood. Takže to vypadá, že tato teze platí v zásadě jenom pro islámský svět. Takže tady asi bude muset být Huntington minimálně přesně. A konec konců my stejný trend vidíme v západní Evropě. Vidíme islámské komunity, které se výrazně vrací ke svým kořenům. Ale nezdá se nám, že třeba Číňané žijící v západní Evropě procházeli takovou, jako, že by stačí být více Číňaní než před generací. Takže to vypadá stejně. Krvavé hranice islámu, kde mám už moc času, ale ty konflikty vidíme a myslím, že je podstatné, že jsou nejen tady v Evropě, ale na hranicích hindské kultury, buddhistické kultury, v Číně, v Africe, všude. Takže tady se zdá, že Huntington, že k tomu není co doplnit. A čtvrtá teze, jestli existuje nějaká tendence, aby vznikla spojenectví proti západu. Protože by to dávalo smysl, že ten západ je takový jako nejsilnější a všichni se spojí proti němu. A samozřejmě, vidíme nějakou alianci Ruska a Číny, možná rodící se, ale je dost pravděpodobné, že ta aliance je dána primárně tím, že ty oba státy jsou pod výrazným tlakem ze Spojených států. Že jinak je tam tolik vnitřních rozporů, že nebýt toho vnějšího tlaku, asi by neměli žádnou zvláštní kůj být spolu. To samé vidíme různá pragmatická spojenectví v různých malých islámských skupin s Ruskem nebo s Čínou, tak jak to zrovna zapotřebí. Ale že by docházelo k nějakému výraznému spojenectví, jako vytvořit jednu proti evropskou alianci, tak jak Hamilton předpokládal, že to půjde tím směrem, to se nezdá. Naopak, když se podíváme, jak jsou nasazovány reálné bojové jednotky, tak se zdá, že spíše můžeme mluvit o tendenci spojenectví západu a islámského světa. Minimálně třeba proti pravoslavnému světu, krásný svět je v Kosovu, kde probíhaly etnické čistky na hranicích civilizací a západní vojenská mašinérie vlastně podporovala ten islám. Jo, to samé dneska vidíme v řadě míst Blízkého východu. Podívejte na jenom tlak na Barmu. Takže minimálně v tomto ohledu si myslím, že ani tohle teze by stála za výrazné přepracování. Chvíli se už je konci času, ale k tomu, co jsem chtěl říct, můj závěr je ten, že Huntington je pořád nejlepší paradigma, které je, ale že je čas na nějaký neo-Huntingtonismus, nebo jak to nazvat. Prostě v řadě ohledů si myslím, že ta teorie bude žít přepracování. Což si myslím, že není špatně, protože dobrá teorie otvírá obzor, otvírá možnost diskutovat, otvírá možnost najít něco ještě lepšího. Proto jsem tady, když jsem dneska tady. Děkuju.